Lidi, vzpamatujte se. Jedna jediná žena tu v komentářích píše o tom, že své děti vede k tomu, aby pro ostatní něco dělali, protože se přeci mají rádi, tedy z lásky, a ne proto, že za to dostanou peníze. Není svět a lidé s ním v pytli právě proto, že se všichni ženou za úspěchem a penězi, proto, že spolu všichni jen obchodují, předhánějí se a konkurují si, jako Veronika Hurdová a její rodiče v případě masáží, kdy finanční hodnota u dětí vítězí a na to, že jejich mamince by udělala radost na masáž, už prdí. A já neříkám, že by jí měli masírovat zadarmo a kdykoliv. Klidně třeba vůbec, ale rozhodně ne kvůli tomu, že za to dostanou zaplaceno. Děti bychom měli vést k tomu, aby dělali, co cítí, co jim jejich srdce říká. A to rozhodně není obchod, vypočítavost, kalkul a mamon. Jste blázni. Veronika píše, že svým dětem pomáhá zprostředkovat cestu k tomu, kam je jejich srdce táhne. To je krásné. Také je krásné, že jim dala prostor rozvíjet se mimo školní prostředí. To chce odvahu a taky zodpovědnost. Když ale poté píše, že se u dětí začala objevovat touha vydělat si peníze na věci, po kterých touží, tak to přeci ale není srdce, které je tam táhne. Touha je z ega, touha je myšlenka a pramení z vlastní nenaplněnosti. A tuhle touhu děti okoukaly z prostředí, ve kterém žijí, od svých nejbližších, ale i od celé společnosti. Takoví se nenarodili. A vy je v tom dále podporujete tím, že je navíc učíte obchodovat, a to dokonce se svými nejbližšími. Budete pak svým dětem platit třeba i za to, aby vás jako dospělí přijeli navštívit? Místo toho, abychom se navzájem podporovali, pomáhali si, rozvíjeli lásku a sounáležitost, tak učíte ty nejmenší na prostý opak. Je to šílené, přestaňte s tím, prosím. My máme také děťátko, úplně malinké, a i proto vám tu píši tyto řádky. Ona má totiž vyrůstat ve světě laskavém, kde člověk je přítelem a ne sokem, klientem či kořistí. Tak, a za to jsem dostala 2 palce. Čau, vás zdravíme s Lucíší. My jsme teďka tady Lucíše upečovali odvarem z řepíku, který je dobrý právě na hnisavý rány, na takový rány, který se špatně hojí. A je to teda blbý místo tady to, takže to tam já to tam nakapu a pak takhle Lucíšovi držíme packu, aby to trošku zaschlo. Aby to právě nemělo tam moc mokrý. No. A ještě jsem si říkala, že mu ostříhám kolem chlupy, protože má takový z toho všeho slepený a určitě to tomu taky nepřidá. Takže my tady máme takhleto psí salon teďka. Leontýnka je venku s mamkou v kočárku, že jo. Musíš teda do toho ještě jako hrozně líná. Tady máme všude chlupy, to musíme furt to zametat nebo vysávat. Tak takhle si tady o sebe staráme. Bej. Jako není to žádná krása, ale já vím, že to zvládnem. Je to zajímavý, jak je to pro mě jako poprvé, co jako já musím udělat to rozhodnutí, co s tím. Jo? Že vlastně jsem si i párkrát říkala, tyjo, tak co, tak mám to teďka natřít, nebo to nemám natřít. A že vlastně já jsem dřív často jako hledala tu odpověď venku u někoho jiného, že jsem chtěla, aby to za mě vyřešil někdo jiný, aby mi dal tu odpověď, vlastně zbavit se té zodpovědnosti. A tak teďka tady v tom procesu s Lucíšem vlastně poprvé prožívám, jaký to je vzít si za to celý zodpovědnost a udělat to tak, jak to cítím. Jako, jo, že vlastně
Já z začátku jsem nevěděla, jestli když mu to potřebuji bylinkama, tak jestli se to zlepší nebo zhorší. A vlastně vzít si tu zodpovědnost za to teda to udělat a ne jako nechat někoho jiného to rozhodnout a pak to na něj moc svalit. Tak takhle. Takhle se to v egu dělá. Takže nevýhoda i výhoda toho, že natáčím takhle na foťák, je, že já když to pak lepím dohromady v počítači, tak pak slyším, co jsem na těch videích říkala předtím, než to zveřejním, nahraju na YouTube. A vlastně často slyším, jak jako necelistvě ty věci popisuju, že nejsou pak úplně jasný. Teďka tady k tomu povídání o Lucíšovi, já tam mluvím jako o zodpovědnosti za jako někoho dalšího, v tomhle případě Lucíše. Že vlastně v tu chvíli jako jeho život, jeho zdraví je v mých rukou. Jako ne zcela, že jo? Je to v rukou Boha, Lucíše samotného a teda ještě mě. Ale vlastně, co se jako týče těch jako kroků, který uděláme, jestli to prostě budeme natírat bylinkama, nebo jestli mu dáme tady ty prášky, nebo jestli půjdeme na tu kastraci, že vlastně já jsem dělala ty kroky všechny. A byla jsem v tom právě poprvé sama, že jako Štěpánek byl na telefonu, ale já jsem s ním byla jako od rána do večera. Kdy vlastně kdykoliv jsme něco řešili s Lucíšem předtím, tak jako k tomu doktorovi většinou jezdil Štěpán a když jsme pak ještě jako pečovali o něco menšího doma, tak jsme to dělali společně. Ale jako teďka to právě bylo poprvé tak, že to bylo celý v mých rukou. A s asistencí na telefonu jenom Štěpánkovou. Tak to, aby to bylo jasný. Že vlastně jinak to zní tak, jako kdybych vlastně dosud nebyla schopná jako udělat nic. Tak to tak nebylo. I když by se možná často dalo říct, že... No, tak to jsem takhle chtěla doplnit. No ona, jak právě se to s Lucíšem pak všechno komplikovalo, tak já jsem jako nechala vlastně většiny videotvorby a teďka se k tomu vracím, když už jsme takový, když jsme se z toho už jako vylízali, i když ne doslova. Vylízali. Ty Lucíš, to by to nesluší. To je krásný pes, co? Tak až se zahoje to tady mezinožní oblasti, tak to bude výstavní kus zas, že jo? Jsi krasavec. A je statečný. Je to herečka teda, ale statečná herečka. No. A jsem dneska ráno nahrála video o darování, který teda jsem natáčela včera. A to možná teďka ostříháme, pak budu povídat, co? Myslíš, že to dobrý. Já ti nebudu nic dělat, já to jenom postříhám. Slibuju. Já ti stříhám chlupy. To je celý. Fakt. Já jenom stříhám chlupy. Nejde to?
si, že to tě nemůže bolet. Já ti stříhám chlupy, ty vole. Tak ti je nebudu stříhat, no. Tak ti tam tady zůstanou slepený hnusný. No. Nějaký věci nejde. Tak ještě natřem tu druhou stranu, no? Lehni. Zvládnem tě přetočit. Takhle. Ty by to přetočil na druhou stranu. No, to umíš, ne? Tak. Třeba tak? Třeba nebude nic. Takže. Čau. Kamarádi, přátelé i lidé neznámí nám ještě, lidé noví. Takže já jsem včera nahrála a dneska zveřejnila video o darování a přišlo mi k tomu vám ještě přečíst jeden příspěvek, který jsem četla před pár dny na Facebooku a který jsem okomentovala. A když jsem teďka otevřela teda Facebook, tak ještě jsem tam zveřejnila takový výstřížek z toho videa, kde Leontýnka slaví 21 dní svých tady na světě, venku. A jak se tam hejbe, jak tančí. Jak Domča Hrzánová píše k tomu: sedím v autě, koukám na vás a dojímám se. A Simona Balko, to je taková zpěvačka, moc šikovná. Hezky zpívá, tvoří nějaké setkání pro ženy. Takový jako klasický placený. Ale teda, jako ta její tvorba je krásná. Její hlas je krásný, jasný. Tak, Veronika Hurdová, to je ta žena, jejíž příspěvek já jsem komentovala. Verča tady píše, možná vám řeknu, kde Verča je. Verča Hurdová má na Facebooku 56 000 sledujících. Tak to abyste jako si představili, jaký dosah má, kam vlastně až její příspěvky, zprávy doputujou. Běžně u nich má prostě stovky lajků, stovky komentářů. A před 4 dny tu psala o tom, jak obchoduje se svýma dětmi. A ona má teda děti 3, tuším. Já vám ještě ukážu Verču. Takže tohle je Verča. Veronika Hurdová je známá jako krkavčí žena. Krkavčí matka. Tak. Takže říká si krkavčí matka. Napsala nějaký blog a zemřelý manžel, když měla teda 2 malé děti a 3. čekala, a sdílela tam
právě jak tohle období prožívá, jak prožívá ztrátu muže, nebo odchod svého muže a to, že zůstala s dětmi sama. A to jí teda jako velmi zviditelnilo, že mi přijde, že jako od té doby je hodně známá. A to už je pár let. A teďka oni hodně cestujou, hodně o tom píše i právě o tom, jako jak dětem přistupuje, jak je vzdělává, vychovává, protože její děti nechodí do školy, i o tom píše tady v tom příspěvku, nebo to tam zmiňuje. Jsou to takový ti domškoláci. Ona to nazývá unschooleři, takže jako neškoláci, že vlastně nechodí do té klasické školy teda. A teďka v tom příspěvku tady píše. Já přečtu kousek, on je hodně dlouhý. A kdybychom dali dětem volnost v tom, jak se budou vzdělávat, kudy povedou jejich kroky životem a kdy a jakým způsobem se zapojí do společnosti, jak by to dopadlo? Inu, asi u každého různě. Nicméně ze své zkušenosti pozoruji jisté tendence, které zkusím níže shrnout. Nedávno mě zaujal návrh MPSV, což jsem zjistila, že je Ministerstvo pro jsem to zapomněla. Tak prostě podle nějakého ministerstva musí se tady šteluje pod stoleček. To je dobrý. Já musím kontrolovat, aby si nevolizoval rány. Takže nedávno mě zaujal návrh MPSV, nějakého ministerstva, že děti by mohly pracovat už od 14 let věku. Ach, i vy pokrokoví rebelové, píše tam v závorce. Proti této myšlence pro mě překvapivě vystoupili samotní podnikatelé, že mají strach z možného zneužití dětské práce. Lucíš, nech to. Lucíš, nech to. Pojď tady. Abych na tebe viděla. Pojď tady, Luci. Tady hají. Taky pašák. Šikovnej pes. Tak, já nevím, jestli jsem skončila. Proti této myšlence pro mě překvapivě vystoupili samotní podnikatelé, že mají strach z možného zneužití dětské práce. Každopádně to vypadá, že novela nakonec projde a mohla by začít platit od příštího roku. Mým dětem je 12, 11 a 8 let. Do školy nechodí, jsou v rámci legislativou okleštěných možností unschooleři, což ve zkratce znamená, že si své vzdělávání řídí sami a já jim pomáhám zprostředkovávat cestu k tomu, kam je jejich srdce táhne. To je důležitý, to je krásný. Ač je každý z nich povahou i zaměřením úplně jiný, někdy kolem 6. až 7. roku se u nich shodně začala projevovat touha, kterou bych ve stručnosti nazvala zájmem vydělat si peníze na věci, po kterých touží a které jim nezaručuje maminka v rámci rodičovského standardu. Jenže tohleto už není srdce přece. Touha to je myšlenka, to je ego. Touha je z nenaplněnosti člověka, z toho, že není spokojený s tím, jak věci jsou, s tím, jak tím, co prožívá. Je to tedy z nenaplněnosti, jak jsem řekla. A já to pak já pak přečtu ten komentář svůj, to tak celý shrnuju. Osobně nesouzním s principem kapesného, protože podle mě možná naučí děti užívat peníze, ale neučí je nic o jejich hodnotě ani o tom, kolik energie je potřeba k jejich vydělání. A především nemají možnost otestovat si, jak jsou jejich schopnosti a dovednosti ceněné a užitečné pro komunitu. Začala jsem tedy nabízet dětem placené práce. Tady u toho, když jsem to četla, tak jsem si říkala, je.
placené práce, které jsou nad rámec jejich domácích povinností. Takže děti mají povinnosti doma. Jako svůj rodičovský hack sdílím třeba masáže, které jsem hojně využívala za 2 koruny za minutu, do té doby, než přišly babičky s nabídkou vyšší minutové sazby a na mě a moje záda už se zvysoka kašle. Hod kapitalismus v praxi. Smějící se smajlíky za tím. Je to tak? Ona sama tady píše, že to, jako ona dovedla své děti do jako kapitalismu. Nebo předvedla jim, naučila je vlastně, jak v kapitalismu fungovat, jak ho vlastně tedy praktikovat a naplňovat. A dál teda píše ještě o tom, jak, jako co to děti naučilo, o tom, že pak později už pracovali i jinde než doma. Píše, že hlavní posun u nich vnímám v převzetí zodpovědnosti za sebe. Neznamená to, že vždy všechno klapne na 100%, spoustu věcí se teprve učí. Zvlášť pak komunikační dovednosti drhnou. Nicméně chápou, že je to v jejich režii, že odvedená práce je jejich vizitkou, chtějí ji tudíž vykonat co nejlépe. To je hezký. A zároveň tohle není potřeba, aby se učili v tom, že budou se svými příbuznými obchodovat. Protože přeci jako to, že vykonáváme věci co nejlépe, na to můžeme přijít i bez toho. A to je jako poctivost. To je tak to je. Já když něco dělám ze srdce, tak to jako nedělám, já to neodfláknu, protože to dělám, protože mě to baví, nebo protože to smysl dává, nebo protože vlastně to cítím udělat právě. A tak je jasný, že to udělám tak, jak nejlíp umím. Co je tu dál? Získávají tak mnohem víc než jen finanční odměnu. Budují si kompetence, které v dospělosti jako když najdou. Získávají vědomí vlastní hodnoty. Přijde mi zajímavé tenhle proces pozorovat. Zamýšlím se, jak je naše společnost nastavená. Historicky jsme došli k tomu, že pro člověka je nejlepší a nyní tedy i jedinou možnou cestou strávit začátek života učením se a přípravou na ten opravdový život. Ale je to skutečně ta univerzálně nejlepší cesta? Dovolím si na závěr citovat filozofa H.D. Thoreau, který už před takřka 200 lety vyslovil následující myšlenky. Volně překládám z angličtiny. Škola je jen hraní si na život. Myslím, že studenti by si neměli hrát na život či věnovat se výhradně studiu, zatímco je společnost v této jejich nákladné hře podporuje. Měli by život žít svědomitě od začátku do konce. Jak by se mladí mohli naučit lépe žít, než skočit rovnýma nohama do experimentu života? Domnívám se, že tohle by jejich mysl procvičilo stejně dobře jako matematika. Na tom je hezký to, že teda tady ten pan filozof vyzývá k tomu, aby jsme rovnou žili, aby jsme se nechodili učit do škol nějaký jako naučenosti, systémovosti, nějaký jako standard, který pak jako všechny děti unifikuje. Protože pak všichni se učí tu samý, všichni jako mají ty samé vědomosti v hlavě. Ale právě je jako za mě je důležitý si říct, ano, jako tak to být má. Zároveň teda to, o čem tady Verča píše, jako že teda připravuje je na ten opravdový život, tak ona je ale nepřipravuje na opravdový život právě. Ona je připravuje na to, jak systém funguje. Na to, jak společnost funguje, jak egoistická společnost funguje, že spolu právě lidé obchodují, že si nepomáhají, že nežijou a
Jak to často tohle Tomáš Heisler, tuším, to takhle jako často říká, že lidé nežijou, ale přežívají. Tak to je to, co Verča tím svým konáním to je to, co Verča jim tím svým konáním vlastně předává. A na konci Verča ještě vyzývá, a jak se díváte na tohle téma vy? Tenhle příspěvek má 910 lajků a srdíček, 84 sdílení a 153 komentářů. Já, když jsem to četla, tak tam bylo komentářů asi 126. A 126 jich bylo a z toho 125 bylo vlastně jako ano, takhle je to skvělý, to je skvělá inspirace, anebo jo, my to takhle taky děláme, s dětma obchodujeme, dostávají 10 korun za umytí nádobí, 100 korun za umytí parapetu a tak dále. Byl tam jeden jediný komentář, kde žena, to bych taky mohla najít ještě. Takže jeden jediný komentář, kde žena psala, že cituji: zatím jen do jednoho staršího hučím, že všechno, co dělá, by měl dělat, protože nás má rád. Škrábu ho na zádech, protože ho mám ráda a těší mě, že je mu to příjemné. Proto i on mě češe jen tak, protože mě má rád a chce pro mě dělat něco, co je mi příjemné. Tak to je hezký, to je krásný, že něco takového dělají. A pak ještě dodává: ale je čas peníze do jeho života nějak včlenit a stále jsem nepřišla na ideální řešení. Takže je taková jako, ona cítí právě, jak to má být, ale zpochybňuje ji a není si jistá tím, že teda společnost funguje nějak a jí přijde, že by měla jako právě to těm svým dětem taky předat. A zatím to nedělá. A tak já jí píšu: konečně tu vidím první lidský komentář, děkuju za něj. Prosím, zůstaňte u toho, jak jste to dělali doposud a nenechte se strhnout vlnou těch ostatních, kteří vedou děti k obchodování a konzumu. Vždyť to je právě ta zhouba lidstva. Všichni se ženou za penězmi, značkami, auty, domy, byty. Aby člověk k člověku přistupoval jako k příteli, aniž by si za to něco naúčtoval, to je vzácné. A přitom to, co v srdcích svých neseme, je láska, kterou máme sdílet a v sounáležitosti si navzájem pomáhat a podporovat se. Ne něco za něco, ale proto, že můžeme a dělá nám to radost. Dostala jsem jedno srdíčko. A pak jsem teda ještě, to jsem odpovídala tady té ženě jedné. A pak teda jsem tady ještě napsala příspěvek tak jako do toho hlavního vláka. Píšu: lidi, vzpamatujte se. Jedna jediná žena tu v komentářích píše o tom, že své děti vede k tomu, aby pro ostatní něco dělali, protože se přeci mají rádi, tedy z lásky, a ne proto, že za to dostanou peníze. Není svět a lidé s ním v pytli právě proto, že se všichni ženou za úspěchem a penězi, proto, že spolu všichni jen obchodují, předhánějí se a konkurují si, jako Veronika Hurdová a její rodiče v případě masáží, kdy finanční hodnota u dětí vítězí a na to, že jejich mamince by udělala radost masáž, už prdí. A já neříkám, že by jí měli masírovat zadarmo a kdykoliv. Klidně třeba vůbec, ale rozhodně ne kvůli tomu, že za to dostanou zaplaceno. Děti bychom měli vést k tomu, aby dělali, co cítí, co jim jejich srdce říká. A to rozhodně není obchod, vypočítavost, kalkul a mamon. Jste blázni. Veronika píše, že svým dětem pomáhá zprostředkovat cestu k tomu, kam je jejich srdce táhne. To je krásné. Také je krásné, že jim dala prostor rozvíjet se mimo školní prostředí. To chce odvahu a taky zodpovědnost. Když ale poté píše, že se u dětí začala objevovat touha vydělat si peníze na věci, po kterých touží, tak to přeci ale není srdce, které je tam táhne. Touha je z ega, touha je myšlenka a pramení z vlastní nenaplněnosti. A tuhle touhu
A tuhle touhu děti okoukaly z prostředí, ve kterém žijí, od svých nejbližších, ale i od celé společnosti. Takoví se nenarodili. A vy je v tom dále podporujete tím, že je navíc učíte obchodovat, a to dokonce se svými nejbližšími. Budete pak svým dětem platit třeba i za to, aby vás jako dospělí přijeli navštívit? Místo toho, abychom se navzájem podporovali, pomáhali si, rozvíjeli lásku a sounáležitost, tak učíte ty nejmenší naprostý opak. Je to šílené, přestaňte s tím, prosím. My máme také děťátko, úplně malinké, a i proto vám tu píši tyto řádky. Ona má totiž vyrůstat ve světě laskavém, kde člověk je přítelem a ne sokem, klientem či kořistí. Tak, a za to jsem dostala 2 palce. Tak, Verča. To je Verča. No. A když pak slyším od Štěpánka včera, že dostali 1000 Lucíš Nechto, že dostali 1000 od bezdomovce, který mu akorát přišel důchod, který je na invalidním vozíku. Tak od něj dostali 1000 a on jim říkal, já vám ji dávám, protože jste právě takový, jací jste, že jste ličtí a spoustu jste mi toho dali a stále dáváte. A kluci tu 1000 vzali a šli nakoupit pro Bohouše, což je cikán, který žije na ubytovně někde u nějakého průmyslového areálu, jako v takových ne úplně jako hezkých podmínkách. A má teďka zablokovaný záda a neměl peníze a neměl co jíst, neměl co kouřit. A kluci šli a nakoupili mu a odvezli mu to. Takže jako to je tak krásný. Tak jako lidé na ulici tohle umí. A lidé, co jako mají hluboko do kapsy, jak se říká, co nemají na účtě jako 10 000, možná ani 1000. Možná to. A ti, co mají na účtu 10 000, tak možná ani nevědí, že něco takového jde. Že si lidi mohou dávat právě i peníze. Takže já jsem včera mluvila o tom, že maminky si dávají oblečení pro děti a že bychom si takhle mohli dávat třeba auta. Ale pojďme si právě dávat i peníze. Jako jen tak, protože to cítíme, protože vidíme, že někdo nemá, anebo jenom proto, že vlastně nám to tak přijde hezký udělat. Tak jo. Tak to je náš nedělní pozdrav od Leontýnky, Barunky a Lucíše. Máme vás rádi. Zdravíme kluky do Plzně, zdravíme i Bohouše a Ludvu, který právě dal klukům tu 1000. Zdravíme Gabrielku na Slovensko, zdravíme Mekovi i Krtka, kteří jsou spolu asi teďka. Zdravíme Lindu s Mariánem taky. Zdravíme Martinku, Andělku. Zdravíme Plzeňáky, Andrejku a Karla a Evičku a Davídka do ráje. A Marušku a Vladimíra. A taky Aleše do Vrábska. Ten si s náma jednu dobu hodně povídal. Tak to jsou všichni naši přátelé. Přátelé na cestě. Přátelé ze života v srdci. A je to fakt tak, že tvoříme novou společnost. A to zase není o tom, že my bychom byli nějak výjimeční, že v srdci každého to je. Žít právě ze srdce a rozvíjet lásku
sounáležitost a mít právě jako otevřené dveře pro každýho. Kdo přijde, kdo si chce povídat, kdo chce sdílet. A dělat to nezištně. Protože když si můžeme pomoct, tak to máme dělat. A ne, že když jako někdo teda umí nějak pomáhat, nebo umí, jako pomáhá v rámci nějakých jako duchovních praktik, za který ale vybírá jako spoustu peněz, tak to furt není ono. Protože jestli jako umíte někomu pomoct, jestli umíte někoho vyléčit, tak to dělejte. Protože jako když se podívejte, jak ta společnost vypadá. Na Ukrajině se válčí, lidi se podvádějí a vlastně je to jako tak běžný, že už jako si ani neuvědomujou, že jako jak moc to prosáklo do jejich každodenní hodění, každodenní jako činnosti, práce. Tak, teďka jsem to ztratila. No. Že to je jako tak, když někde se válčí, tak jako není právě nejvyšší čas začít být lidmi a tohle to všechno zastavit. A zatím to nevypadá, že by se to dalo udělat tím, že se pořádají víkendové semináře třeba holotropního dýchání, na který i já jsem jezdila a který jsem vlastně jako si myslela, že jednou budu třeba taky pořádat. No, tak jako, že budeme tohle právě dělat a pak jdeme na dovolenou do Chorvatska třeba. Tak jo, že teda jako lidé si tam nějak uleví, něco prožijí, něco si třeba uvědomí, ale tím, že je to stále jako v nějaký naučený struktuře i toho láska se vzbouzí, láska se kroutí, nikdy se nermoutí. Láska, Leontýnka. Ona se tak jako pouspívá, že tak jako cupne koutky. Je krásná, překrásná. Holčička naše. Tak my se s vámi loučíme, přátelé.